Umbrella Corporation neboli Blue Umbrella je americká soukromá vojenská společnost založená v roce 2007. Vznikla z americké divize Umbrella Corporation, mezinárodní farmaceutické společnosti, která v roce 2003 zkrachovala. Aby se odlišila od svého předchůdce, její logo dostalo modrý odstín a přezdívalo se jí Blue Umbrella, čímž se oddělila od červené Red Umbrelly. Od 70. do 90. let 20. století Umbrella Pharmaceuticals, Umbrella USA a Umbrella Corporation obecně pomáhaly vládě Spojených států při zajišťování výzkumu biologických zbraní v rozporu s úmluvou o biologických zbraní z roku 1972. V září-septembra 1998 virová zbraň, modifikovaný kmen Epsilon, pronikl do zásob pitné vody v Raccoon City a následkem toho zmutovalo desítky tisíc lidí na tvory přezdívané zombie. Aby prezident zastavil šíření a zakryl výzkum, nařídil ráno 1. října, oktobra, vypálit do srdce města experimentální termobarickou zbraň. S existencí biologických zbraní držených v tajnosti vytvořila americká vláda politiku přesouvání veškeré viny za 100 000 mrtvých na Umbrellu. Umbrella měla zakázáno podnikat ve Spojených státech a ve prospěch rodin obětí probíhala hromadná žaloba. Tento případ, nazvaný Raccoon Trials, nakonec skončil v roce 2003 tím, že Umbrella byla shledána trestně odpovědnou a byly vydány mezinárodní příkazy k zatčení vedoucích pracovníků. Umbrella Pharmaceuticals vyhlásila bankrot a její dceřiné společnosti následovaly v průběhu roku. I když některé mohly získat jiné společnosti, kontroverzní povaha znamenala, že v případě Umbrella Japan se nepodařilo najít kupce a místo toho byla v březnu-márce 2004 zlikvidována. Po Terra Grigia Panic v roce 2004 se znalosti o biologických zbraních staly veřejně známými a hrozba bioteroristických skupin, které si takové zbraně pořídily, zesílila. Aby se připravili na novou etapu probíhající války proti terorismu, byla v roce 2007 na aktiva Umbrella USA uplatněna reorganizace podle kapitoly 11 a společnost začala znovu podnikat pod novým výkonným orgánem složeným z bývalých zaměstnanců, kterým důvěřuje vláda USA. Ve své obnovené podobě změnila Umbrella USA logo na modré, aby veřejnosti naznačila své oddělení od svého předchůdce, červené, ale společnost si stále ponechávala původní název, aby bylo veřejnosti jasné, že uklízí nepořádek, který začala původní Umbrella Corporation jako vykoupení. Blue Umbrella, která měla za úkol pomáhat ve válce proti terorismu pomocí archivu Umbrelly, získaných vládou v roce 2003, začala zkoumat účinné prostředky pro boj s BOWs. OSN zakázalo znovu aktivovat bezpečnostní jednotku Umbrelly. Bojové povinnosti měly být svěřeny mezinárodně uznávaným anti-BOW organizacím, jako je BSA. V operacích, kde byla zapojena Blue Umbrella, měli být operátoři BSAA vyzbrojeni anti-BOW zbraněmi a měli přístup k bojovým údajům v systému Umbrella Arsenal. Zatímco tento server měl být přísně tajným, hackerské metody neznámými osobami vedly k úniku na veřejnost. Navzdory pozitivním úspěchům a rekordům jim spousta lidí, zejména Chris Redfield, stále nevěří. Přesto pokračovali v poskytování důležitých dat. Během šíření A-viru ve Velkých jezerech v roce 2014 nashromáždila společnost Blue Umbrella knihovnu kamerových záběrů kanibalistických vražd způsobených mutanty zombie. Tyto záběry byly užitečné při mezinárodním vyšetřování a Chicagský Alexander Institut biotechnologií správně předpokládal, že náhodnost zabíjení způsobila kontaminovaná balená voda. Incident Baker House byl propuknutí nákazy biologické zbraně založené na Molt, který zkonstruovalo The Connections a který zničil ranč patřící rodině Bakerových v Louisianě. V období od října-oktobra 2014 do července-júla 2017 lidský prototyp BOW Evelyn infikoval velký počet lidí, měřící od desítek do stovek, a byl schopen manipulovat s infikovanými lidmi, aby následně pomáhali při únosech a vraždách ostatních. Blue Umbrella se o tom dozvěděla v červenci 2017 a pochopila, že jeden z členů rodiny, Lucas Baker,
nebyl pod kontrolou Evelyn a napomáhal The Connections ve výzkumu moldu. Blue Umbrella koordinovala útok BSAA na ranč Bakerů a rychle získala kontrolu nad farmou, přičemž zachránili civilisty Ethana a Miu Wintersových. Druhý tým byl zabit Lucasem v bývalém solném dole. Kapitán BSAA Chris Redfield byl úspěšný v eliminaci zmutovaného Lucase. Když se zjistilo, že se plíseň rozšířila do místní přírody, byla v zátoce kolem domu postavena velká zeď jako zakázaná zóna a jednotky Blue Umbrelly byly vyslány za zeď, aby zajistili, že žádní mutanti neuniknou z této oblasti, zatímco se pokoušeli vytvořit lék na infekci. Několik týdnů po jejich prvním příjezdu provedl Jack Baker útok na základnu Blue Umbrelly. Zabil operátory BSAA i pracovníky laboratoří a vynutil si cestu zpět do hlavní budovy ranče se svou dcerou Zoe. Posily BSAA vedené kapitánem Redfieldem zjistili, že ho eliminoval Jackův bratr Joe Baker. Ačkoliv to přímo nesouvisí s incidentem ve vesnici v únoru-februára 2021, společnost Umbrella Corporation dodala týmu Hound Wolf Squad vybavení jako například Med Injektor. Tak toto byl celý příběh Blue Umbrelly, pravým opakem původní Umbrelly. Každopádně pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr z mých sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba, nic z vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Teď vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího lore videa nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se.